Krásný den. K dnešnímu povídání o programu Metabolic Balance jsem si pozvala herečku divadla Na Jezerce, Kristýnku Hrušínskou. Je to dcera Honzy Hrušínského a Milušky Šplechtové, která je zároveň i moje milá snacha a žena mého nejstaršího syna Matě, který tady na nás kouká teďkon, a maminka tady toho půlročního synka Vojtíška. Kristýna má skvělou kondici, klidnou pozitivní mysl, má nabitý program a velikost 36, což můžete vidět tady v sedě. Z Metabolic Balance začínala proto, aby své tělo připravila na plánované těhotenství a posléze se podle metabolicky vstřícných principů stravovala i v době svého těhotenství a nyní tak baští i v době plného kojení. Já si myslím, že povídání s Kristýnkou může být skvělou inspirací, jak je možné s metabolicky vstřícnými principy projít celým tímto kouzelným obdobím ženy a zůstat štíhlonka a v perfektní kondici. A pro ty z vás, kteří mě neznáte, tak já se jmenuji Bára a mojí profesí a zároveň i velkou vášní je zdravé jídlo, které ctí a respektuje jedinečnost našeho těla. Již víc jak 10 let pracuji jako poradce a coach v rámci projektu Metabolic Balance, kdy vám na základě vašich laboratorních hodnot, zdravotní anamnézy a tělesné analýzy je vytvořen osobní jídelní plán, který respektuje skutečné potřeby toho vašeho jedinečného těla. No a já mám teďkon velikou radost, že pomocníkem ke Kristýnčině vitalitě a té dokonalé postavě, která ona jí měla i předtím, ale stal se právě ten výživový program Metabolic Balance. Takže ahoj Kristýnko, já tě tady vítám a připravila jsem si pro tebe pár otázek. Takže doufám, že mi něco hezkýho řekneš tady pro diváky naše. Držela jsi někdy nějaké diety předtím? No, asi jako každá ženská. Občas, jo. Občas něco, nějaká taková, většinou to bylo ještě na střední škole, ale bylo to úplně spíš, že jsem se nechala strhnout holkama ve třídě, ale... Ty jsi to moc nepotřebovala, ne? Nikdy? Nebo měla jsi období, jo? Já jsem byla takový pucek. Fakt? trošku jo. No, ale vlastně nikdy to nemělo žádný efekt. Nikdy jsem jako, že bych opravdu zhubla nějakých 5 kilo, nebo jo, něco, díky nějaký dietě. Nevím. No a jak jsi se dostala k programu Metabolic Balance? Přes Matěje. Přes Matěje. Přes manžela, přes tvého syna. Aha, tak jo. No, ten on o tom začal pořád povídat, vlastně jsme byli na výletě ještě s Jankem, s Brafou, že jo. A na vodě jsme byli a kdykoliv jsme si dávali něco v restauraci, tak Matěj vždycky říkal s Jankem, no jo, to je vlastně metabolik. A já nevěděla, co to, tak jsem se na to ptala a on mi to vysvětlil a bylo. Takže takhle. Hele, a ještě mi teď řekni, já jsem si to tady napsala, takže to budu číst. Co bylo tou tvojí motivací změnit tu stravu k lepšímu, nebo proč jsi se vůbec pouštěla do programu Metabolic Balance? Tak já jsem to viděla vlastně u Matěje, u tebe, co, jak se vlastně stravujete a říkala jsem si, že je to takový hezký, takový barevný, to jídlo, tak proč to neskusit taky? A to jsou vlastně samý dobrý věci. Maso, zelenina, ovoce, všechno. Samý dobroty, no. A teď mi teda pověz, co ti ta metabolicky vstřícná strava přinesla vlastně, nebo co se změnilo, když jsi začala takhle jíst? Tak, já jsem na sobě začala pozorovat. No. Protože já jsem byla hodně často nemocná, jo. Že jsem třeba, já nevím, jednou za čtvrt roku fakt jako lehla a byla jsem třeba týden a fakt jsem nemohla vylít, protože jsem nějaký chřipky furt a, nebo nějaký virózy. No a teď kromě těch přechodných rým, kterou mimochodem mám teďko zrovna, protože je není počasí. Není slyšet. Který je vždycky, když se mění počasí, prostě když je přechod ze zimy na jaro anebo podzim zima, tak to tak jako nastydnu, ale ne, že bych prostě musela ležet, že bych si lehla. Takže dá se říct, že jako se cítíš zdravější, že prostě na tebe tolik neskáčou, že máš jako tak, silnější tu imunitu, odolnost. Jo. Tak to je fajn. Hele, a ty jsi potom otěhotněla, takže jak se ti dařilo dodržovat ty zásady metabolické v těhotenství, kdy vlastně s holkama cloumají ty chutě? Tak,
Jelikož já jsem začala s tím metabolikem ještě před tím otěhotněním, vlastně asi 4 měsíce před tím. Takže jsem byla stabilizovaná. Takže jsem to tak nějak jako měla nastavený. A možná i díky tomu, že jsem si to takhle nastavila, jsem vlastně vůbec neměla žádný chutě v těhotenství. Slyšíte? Tak to je úplně super vlastně doporučení. Jediný, co jsem si dopřávala, ale to bylo spíš teda jako z takového toho, hele, jsem těhotná. Jako dopřeju. Takže jsem si dala občas nějaký dortík, což jsem teda jako nedělala dřív, ale v tom těhotenství nějak to prostě... Prostě je potřeba si občas tak, víc stříct. A je to taková spíš radost. Ale tam je super, že když je maminka vlastně v metabolic balance předtím, než otěhotní, a potom to dodržuje i v těhotenství, tak skutečně tam nejsou takový ty návaly těch chutí, takový ty nesnesitelný ataky, kdy máte pocit, že musíte sníst úplně všechno. To vůbec. To jsem občas mívala. Ale že jsem třeba fakt jako vystřídala bramburky, čokoládu a vždycky celou tabulku a pak mi bylo blbě. Ale to bylo kdysi dávno teda. No a teďko to mám občas taky, musím říct, ale spíš je to takový to jako pro radost, takový to za odměnu. A že nemusím sníst toho hafo. To je správný. Ale vždycky jenom takový jenom jako... Tak to je správný, to je fajn. A v těhotenství se upravuje jídelní plán do takové té liberálnější podoby, Vojtíku, kdy je vlastně třeba upravit ty gramáže, rozšířit výběr potravin, aby to tělo mělo všechny potřebné živiny. Tak tohle si asi v té stravě dělala taky, že jsi měla vyšší porce, nebo jedla si pestřeji? Já jsem nějak po té vlastně přísné fázi, nebo po těch 30 dnech, nebo jak dlouho to bylo ten taková ta... měsíc. No, hruba. Jak se to odvažuje vlastně všechno. Tak já jsem vlastně zůstala, vlastně... Nepotřebovala si to nějak moc měnit? Ne, vůbec. Vlastně jenom jsem trošičku navýšila ty gramáže, nebo tak já jsem potřeba, to potom už vůbec vlastně nepočítala. Takže si poslouchala svý tělo. Tak. A vlastně jsem mohla jíst 3x denně. Klidně, že jsem vlastně neměnila vůbec nic v těhotenství. Jenom občas, protože jsme zkoušeli v divadle, tak během zkoušení, že jsem sebou měla vždycky v kabelce oříšky a ty jsem prostě zobala během dne. No. To je taková ta první pomoc vlastně, ty mandličky. A to myslím, že se píše i v plánu. Jo, že se to tam takhle, ano. Takže já jsem vlastně jenom využívala tohleto. Tak kolik jsi vlastně zhubla předtím na metabolic balance? No, asi 3 kila. Jsi nepotřebovala tolik. Ale vlastně... Ale vím, že Matěj říkal, jako, jak jsi zpevnila hezky, jak to tělo taky bylo. Jo, tak to je hezký. Ale po porodu já jsem měla nějakých 56 kilo a teď po porodu mám 54. No. No, tak vlastně takže tebe strašně chválili, že jo, i v tom těhotenství, v té porodnici. Lékaři, že si nepřibrala ani gram tuku, no, než jsi rodila. V těhotenství, ale během toho porodu. Já jsem šla císařem a byla jsem otevřená, oni mě šili. A koukali do toho. Říkali, vy nemáte ani gram tuku. No to je výborný teda. Takže... No, ale to si myslím, že je fajn, protože hodně maminek v těhotenství nabírá hodně kilo a hodně tuku a potom vlastně, když se jí podle těch metabolicky střícných principů, tak tohle je velká pomoc. A je teda, ale musím říct, že je dobrý se i hejbat trošku. Tak ty jsi sportovec, takže Kristýna moc ráda jako jezdí na kole. Já jsem vlastně běhala. Běhá a plave, takže je to určitě fajn, ten sport je takový výborný doplněk. Ty jsi taky chodila k nám jako těhotná na kliniku Cordeus, že jo, na těhotenský masážek Petrovi Englichovi. A chodíš tam dál i teď. Protože se mi to velice líbilo. Takže pomohla ti ty masáže, když jsi byla těhotná, jak se říká, bolesti zad a takový ty věci? Pomohlo a hlavně mě to vždycky úplně zrelaxovalo a ta mysl byla najednou taková vlastně, klidná, pozitivní, usměvala taková, užívací. Proto je takovej Vojtík hodný, protože měl takovou maminku vyklidněnou hezky. No a teďkon chodíte s Vojtou do Cordeusu, taky do kurzu plavání. Vlastně ano, dneska to tady natáčíme po plavčům. A co Vojtek, se mu to líbí? Líbí, moc se mu to líbí, cáká kolem sebe. Viď, Vojťo? Tak se těším, až ho někdy natočíme jak plave pod vodou, později, no, potom. No, už nám dneska říkali, že jsme připravení i pod vodu.
Hezky. Polejvali jsme po třech lekcích nebo čtyřech, že jo, vlastně. Tak vidíte, jak tady u nás probíhají kurzy plavání, jo, normálně. Hned jdou děti pod vodu, pěkně. A Vojtovi je teď kolik? 7 měsíců? 7 měsíců. 7 měsíců a ty stále vlastně plně kojíš. A i přes ten tvůj nabitý pracovní program to všechno stíháš krásně. Tak a já když chodím malýho hlídat, tak vlastně vidím, jak stále s Matějem dohromady se snažíte jíst metabolic balance. Takže pořád všechny ty principy dodržujete asi, že jo? No, protože tak to jsou samý dobrý věci, si se dá z toho všeho uvařit. Že není důvod to opouštět? Ne. Doporučila bys to takhle, jako aby se lidé stravovali dál. No a ono vlastně v té udržovací fázi se člověk nemusí ani ničeho moc vzdávat, viď? Protože si to umíš dopřát tím správným, chytrým způsobem. A když si dám nějaký ten dortík nebo nějaký zobáník televizi, tak pak zase druhý den se držím těch 3 jídel s tou jednou bílkovinou a je to dobrý. Funguje to. Tak vlastně tím jsi mi i odpověděla na tu moji poslední otázku, protože pro mě třeba program Metabolic Balance je mojí obrovskou láskou a protože mi díky němu moc fajn a dobře na těle i na duši, tak jsem se chtěla zeptat, jak to máš ty, jo? Jestli ho taky tak miluješ? No, ne, tak jako Vojtíška. Jo, tak to chápu, no, to se nedá srovnávat tyhle věci. A jestli bys ho doporučila ostatním lidem, a to už si mi teda odpověděla. Takže já vám oběma moc děkuji, že jste to tady vydrželi. No, vám děkuji za poslouchání a doufám, že se vám to líbilo, to naše povídání, a Kristýnce teda opravdu moc děkuju za hezký povídání. Já taky děkuju. Tak ahoj. Nasledanou. Ahoj.